které... To by byla dobrá lenovka. No tak Peťa. Ani budeš svítit. To je Peťa. A teď budu nahrávat, jo? Už to nahrávám. Už to nahrávám, vole. Tvoje láska je. Dáš to víc, ale láska si. Tvoje láska je skvělé. Jak ráno bych dospal ještě jeden den. Tady mu strkat vody. Už jdeme. Jdeme si svojit.